Zdar lidi, vítám vás u dalšího videa Mafy. Tentokrát tu máme takovou klikačku. Já nevím, jak se jmenuje a je to lehké. Stačí, to už mám zase to. Stačí mít krumpáč a snažit se prostě mít co nejvíc piků. Víte, já mám 11 milionů, to rychle nazbíráte. Třeba za 5 hodin už máte 5-6 milionů. Diamonty jsou strašné. A normálně se snažíte mít co nejlepší brnění, co nejlepší krumpáč, protože tam jsou dokonce i země. A je to taková dobrá klikačka na odnervění. Já už to mám. Máme helmu a vidíte. Potom tady máte takové země, takže je ten nejlehčí, to je plain. Potom tam je jeden trochu těžší, desert. Potom máte to, co je tundra. Ještě tady můžete mít cave, nether, mesa, jungle, oceán, moon, mars, vulkáno, twilight, les a ten a konec. Což jako odhaduju třeba, že když si to chcete celé až dohrát, odhaduju třeba 20 hodin. To bude trvat v kuse, ale nemusíte v kuse. Pojď. Tak pojďme. Potom tu máte takové čestky, bossy. Tak, já budu mít dalšího bossa, já už jsem jich pár porazil. Já mám tu bossu, mám tu tady ty všechny, jsem myslím, že porazil 4 nebo 5. Safira z Tundry, z desertu a z plainu. Budu jich mít všechno víc, akorát, že ještě musíme chvíli počkat. Právě, že já chci mít aspoň tu holy a tak chci mít prostě z toho, ze dřeva a tak. A vylepšit si to, tak si dáme plain a chvíli ho budeme hrát. Tady to, když, čím to děláte rychleji, tak to není na tom, jak to děláte rychleji. To je hlavně na té rychlosti, klidně v té nejlepší verzi s tím grubáčem úplně to tam vysekáte a vidíte, hned tam máte strašný tisíce. Pojďme. Mafy, pojď. A když máte tady to, tak máte vohýnek a tím se vám to celé naplňuje. A když to je plné, tak vám prostě hoří krumpáč. Se rozbije, jakoby jako v tom Minecraftu a sbírá to hodně těch bloků. Jako nemá to moc velký smysl, ale jako klikačka je to docela dobré. Jako Suicide Squad, nebo jak se tomu říká, tý hře, kterou jsem natáčel. Ty střílečce. Doproti těm zombíkům, tak to je docela easy. K
jako v té šestý vejvu to není easy, ale taky to má jeden způsob, jenom to je na vejvy a to. A nic jiného se tam nedá dělat než bojovat, takže jako tak. A vidíte, tady už s tím máme docela hodně na ten play, na tu exku a tak. Potom půjdeme do desertu, teď už tam chceme udělat ještě nějaký ten meč. Už za chvíli to bude. Stojí 10 piků. To i takhle vydělávám víc. Takhle to získáme. Máme na to a už to je trochu lepšený. Refill now. Tak ho budeme chvíli muset tohle to dělat. Už by to nebaví, jdeme do desertu. Desert. Výborný pro český desert. Co vlastně tady děláme? Je ten stonový meč. To jsem úplně zapomněl. Tundru budu dělat až potom, ještě se potom vrátíme k plainu. Jo, správně. Máme skoro celý ohýnek. Ještě dokončím ohýnek. No tak asi ne. Toto by mohlo být z dnešního videa vše, tak čus.